Krásná akce, ne ta úvodka, brutální smeč. Hráče zdí správná práce na rozkopu kalouky, ale ne. Podařilo se mu obrovský blok Radka Farského. Hodní nápor, obrovský. A teď to uviděl podle mě nějakou pořádnou smeč. Je to tak. A taky to říkal Michale, že ten hráč opravdu smeče to rozhodně umí. Dalekonosná trojka Jakuba Tumy. Mluvil si o tom, že za tři body se mu moc nedaří. Taky tohle vrátil. Ještě tři zisky. Ještě jednou, mistr.
zbytek tady.